Dobrý den, mám tady pro vás další výběr karet. A zase se budeme ptát na jeden dotaz, jednu otázku. A na vás bude vybrat si jednu hromádku tady z těch třech, které leží teď přede mnou. A vybírejte tedy buď podle čísla 1, 2, 3, a nebo podle těch předmětů, které u nich leží. U toho prvního máme teda kamínek s andílkem. A u druhého je, a já vím, že vám to připadá jako nějaký kultovní předmět starých Slovanů, ale věřte, že je to beránek keramický a u té třetí hromádky leží takový zvoneček, možná vypadá jako zvoneček pro kravičky. Já vám potom na konci řeknu, co tady tyhle předměty zase pro mě znamenají, protože pro mě mají zase nějakou tedy emocionální cenu, ale teď vám to nechci říkat, abych neovlivňovala ten váš výběr, tu vaší volbu. A potom to, co řeknu na konci, tak to vám třeba může zase poskytnout nějaké vodítko, nebo může přijít nějaký aha moment, který vám tak trošičku pomůže ještě utříbit si ty myšlenky po tom vašem výběru. A můžete vybírat jednu hromádku jako odpověď na tady tenhle dotaz, a nebo úplně klidně můžete použít hromádky tři. A já si teď teda uvědomuji, že jsem vám ještě neřekla ten dotaz. Ten dotaz zní, jak zlepšit své vztahy. A můžete se vlastně ptát na cokoliv, na jakékoliv vztahy, které vás teď napadnou. A můžete se ptát na to, jak zlepšit své vztahy třeba se svými rodiči, co udělat pro to, aby to s vaší maminkou teda fungovalo jinak a lépe. A aby tam přestávaly nějaké, dejme tomu, rozbroje anebo vyhrocené okamžiky. A můžete se ptát na lásku, protože jste třeba někdo, kdo touží po lásce, ale prozatím marně. A na té svojí cestě životem zatím potkává ty samé nepravé partnery. A už si říkáte, že by bylo na čase a že byste si zasloužil nebo zasloužila tu pravou lásku, takovou tu naplněnou, která by vám do života přinesla štěstí a nejenom samé prostě zkoušky životní a trápení. Takže i na to se samozřejmě můžete ptát. Můžete se ptát na zlepšení vztahů se spolupracovníky, s kamarády, jakékoliv vztahy se svými dětmi, třeba možná tam trošku bojujete s nějakým puberťákem třeba. Možná je cokoliv. A teď proto jsem říkala, zase se vrátím k tomu výběru. A můžete si vybrat jednu hromádku na tu lásku třeba, jednu hromádku si můžete vybrat na ty vztahy se spolupracovníky nebo s kamarády. A tu třetí hromádku úplně klidně můžete použít třeba na ty vztahy s těmi rodiči. A nechám to na vás. Nechám na vás, kolik hromádek si vyberete, na co to aplikujete. A nechte se vést svojí intuicí a nechám teda na vás jakou tu hromádku si vyberete. Samozřejmě. Já ještě než se na to podívám, ještě než se podíváme teda, co nám říkají ty karty, jak nám odpovídají na tady tuhle otázku, a tak já bych vám chtěla jenom tak v rychlosti, ať to nezdržuju, moc poděkovat za vaši krásnou podporu, za všechny lajky, které dáváte mým videím. A chtěla bych vám poděkovat za nádherné komentáře i za e-maily. A jestli mi někdo budete chtít napsat, a samozřejmě můžete, můj e-mail najdete na mém kanálu ve složce informace. Tak a teď už se teda pojďme podívat na ty karty. Já ještě teda řeknu, jaké tady máme karty před sebou a pak už opravdu začnu, slibuju. A v té hromádce před vámi nebo přede mnou, v těch hromádkách přede mnou leží jedna karta z mystického šamanského orákula, na kterém spolupracovala Colette Baron Reid. Vy už tady tyhle karty tu znáte, já jsem je použila kdysi dávno v jednom dotazu na vaší odpověď, myslím, ale je to už docela dávno. A nedávno jsem ji použila právě pro ten výběr a já možná teďka asi ty výběry budu dělat hlavně s nimi. Já jsem je moc nepoužívala, ty karty, mě trošičku trvalo, než jsem si k ním našla cestu, ale právě při tom posledním výkladu, při tom výběru jsem si řekla, že to zkusím, že to docela začalo fungovat, tak uvidíme. Uvidíme, jak to bude fungovat dál. Dobře, takže to je ta jedna karta a ta druhá karta, která je tak trošku zastrčená za tou velikou,
A tak to jsou kartičky, které jsou inspirované motivačními citáty od Louise Hay. A je to teda jiný druh karet než ty myšlenky moudrosti pro život v radosti. A já jsem si tentokrát k tomu vytáhla myšlenky srdce, a které, to jsem si říkala, že když se jako tak dáme na ty vztahy, tak by možná mohli s tím komunikovat trošičku lépe. A ta karta je zastrčená, protože nápis je teda na obou dvou stranách, tak já jsem jako nechtěla, aby se vám něco z té karty odekrylo ještě dříve, než teda by bylo žádoucí. Dobře, tak můžeme jít na ten první balíček. Jsem zvědavá, co nám karty řeknou, jak nám teda odpoví na dotaz, jak zlepšit svoje vztahy. Tak ti z vás, kterým se líbil ten kamínek a s andílkem, a nebo prostě máte rádi číslo jedna, jedna, a nebo si vás prostě přitáhl tady tenhle balíček tak nějak intuitivně. Tak já tu pro vás mám kartu číslo 49 z mystického šamanského orákula a je to karta, která se jmenuje Návrat ztracených částí duše. Já se k ní dostanu za chviličku. Nejdřív vám přečtu tu afirmaci na té kartě od Louise Hay, která by vám možná mohla pomoct na té vaší cestě za zlepšením vašich vztahů. A já jsem říkala, na té kartě jsou teda nápisy z obou dvou stran, tak vy tady teďka na té fotce vidíte tu jednu stranu a na té straně je napsáno: každá myšlenka, kterou si zvolím, je jako kapka vody. Když jsou mé myšlenky pozitivní, mohu plout na oceánu života. A z té druhé strany, kterou teda nevidíte, je ještě napsáno: rozjímám nad pozitivními myšlenkami. Možná je to něco, co byste si mohli opakovat teda během toho procesu zlepšování těch vašich vztahů. Myslet pozitivně. Já to tady opakuju pořád, já vím, možná vám s tím lezu na nervy už tak trošičku, protože to říkám vlastně skoro pořád a je to taková moje generální rada. A ale ono to fakt funguje, věřte mi. A vy to víte samozřejmě už většina z vás to ví. Tak pojďme se podívat na tu 49. Co udělat pro to, aby se zlepšily naše vztahy? Na té kartě vidíme nějakého motýla. A ten motýl možná sedí na té svojí kukle původní, ze které se teda vylíhnul. A ten motýl, on nemá ještě úplně ta křídla roztahlá, nemá je rozvinutá. Mně přijde, že to jedno křídlo má tak trošičku takové pošramocené, takže možná vám ten život, kterým jste tedy prošli a respektive ty životní lekce, které jste tedy dostali během toho procesu, během toho života. Možná vám teda dál nějaké rány, které vám tak trošku pošramotily vaše křídla. A teď teda z toho kokonu, nebo on to není kokon, to je prostě kukla, ze které vylezl ten motýl, a tak z toho proudí na to, mně to tak připadá, proudí na to křídlo nějaká, dejme tomu, léčivá energie, takže možná je na čase vyléčit si nějaké tady tyhle svoje rány, vyléčit si ta zranění a odpustit, opustit a jít zase dál, nechat prostě minulost v minulosti, nechat tady tyhle šrámy v minulosti. A poučit se samozřejmě z těch věcí, které se staly, ale a jít jako dál nezatížení o ty myšlenky, a takové ty sebemrskačské a o to zabetonování se v té pozici oběti. A pak třeba můžeme objevit to slunce v sobě, které teda svítí tam v dálce za tím motýlem, takhle mi to připadá, jo. A teďka ještě mluví teda o návratu ztracených částí duše. Možná jsme během toho našeho života, nebo jste během toho vašeho života, ti z vás, kteří jste si vybrali teda jedničku a tu hromádku číslo jedna, a tak možná jste úplně k té svojí duši se jako nechovali tak, jak by bylo potřeba. Možná jste ne vždy tu svoji duši následovali a třeba jste tam ztratili nějaké ty z těch vašich snů.
A jak vás tak ten život okřesával a jak tak jako přišly ty běžné a všední starosti, tak třeba jste přestali následovat to vedení té svojí duše. A takže si myslím, že tady tahle karta může tak trošku vybízet k tomu, abyste se dostali zpátky ke zdroji, abyste se dostali zpátky do té svojí síly a zpátky do té svojí podstaty. Tohle ta karta říká mě, a teď pojďme se schválně podívat na to, co nám říká tato doprovodná knížka. Je to teda 49. Já jsem říkala, že ta kniha je ještě taková neochmataná, tak se v ní špatně listuje. Ale já myslím, že to krásně zlepšíme. Během pár dnů to bude v pohodě. Takže 49. Tak, no, pojď. Tak jsme tam. Já ještě připomenu, že vysvětlivky k těm kartám jsou rozdělené na odrážky esence, pozvání a medicína. Ve složce esence je takový základ té karty, ve složce, v odrážce pozvání, to je to, co nám nabízí vesmír, co dostáváme teda od těch nějakých vyšších sil. A medicína, to jsou věci, které ještě v sobě musíme zpracovat, nebo které je potřeba, na kterých je potřeba zapracovat a zlepšit je, možná vyléčit je. Takže pojďme na to. 49, návrat ztracených částí duše. Esence, a tedy základ té karty. Návrat ztracených částí duše je praxe, která ti pomůže obnovit části sebe sama. Tvoji energii, tvé nadšení, tvoji nevinnost, které jsi ztratil. Nejdříve se zotavíme z našich zranění a zahojíme dětské rány. Později se naučíme, jak znovu nabít svoji původní podstatu. To já, které nikdy nás neopustilo. Rajskou zahradu, které stále mluví s řekami, se stromy a s Bohem. Když se navrátíme do ráje, jsme znovu celiství. Teď tu máme pozvání, tedy to, co se nám dostává od vesmíru. Už nejsi rozpadlý na kusy. Spolu se stvořením jsi jedno. Vyléčil si příčinu bolesti, kterou cítíš, takže už u ní nemusíš déle prodlévat. Skutečně je to pravda. Pokud stále kroužíš nad starým zraněním, najdi si novou dráhu letu. Nenech se rozptylovat těmi malými záležitostmi, které už ovládáš. Běž za tou velkou. Vydej se na cestu zpátky do ráje. A teď medicína, tedy to, co je ještě potřeba poléčit. Kdy jsi zaprodal to, čemu skutečně věříš, jen abys byl někým milován a nebo přijímán. Ohlédni se zpátky a najdi dobu nebo celé období, kdy se to stalo. Dej si slib, že už nikdy svoji celistvost nezradíš. S čím si ve jménu lásky souhlasil, ačkoliv víš, že je to hluboce mylné. Bez prodlení to naprav. Dobře. Takže tady máme i poselství být sám sebou a nesnažit se úplně nutně proto, aby nás někdo miloval a přizpůsobit se tomu jeho obrazu. Přizpůsobit, nutně se snažit jako napasovat do toho obrazu, který on se nám snaží vnutit, že takhle bychom se měli chovat, že takový bychom měli být, abychom si zasloužili být milovaní. Tohle si myslím, že nám ta karta tady ještě říká. A jo, takže vy, co jste si vybrali ten balíček nebo ten tu hromádku číslo 1, tak pokud chcete tedy zlepšit svoje vztahy, tak vím, že to tady říkám taky pořád, ale je potřeba tak trošku máknout na sobě, vyléčit si nějaká svoje stará zranění a přestat se vnípat v těch starých bebíčkách a fakt jako vrátit se zpátky do té svojí síly, do toho svojeho zdroje a tam najdete člověka, o kterého si můžete nejlépe opřít. A ono se tak říká, že ruka, na kterou se můžeme, o kterou se můžeme nejlépe opřít, anebo na kterou se můžeme nejlépe spolehnout, tak ona vyrůstá z našeho ramene. A trošku fakt jako tady do toho zdroje se teda navrátíte
a najděte fakt tu svoji sílu. Začněte trošku poslouchat více tu svoji duši, to svoje, jako, to svoje vedení vnitřní. Ono si vás navede. A už se přestaňte fakt, nechte tu minulost minulosti a přestaňte se v tom mítat. Vylečte si to a leťte jako ten motýl. Leťte zase někam dál, leťte si za tím svým štěstím. Ono tam je, svítí tam na vás to sluníčko, to štěstí tam někde je, tam v dálce. Jenom si teda vylečit ty křídla, ať můžete zase letět. Tak jo, přeju vám štěstí a šťastný let a dobrý azimut. Tak, teďka půjdeme na ten balíček druhý, na tu druhou hromádku a s tím, s tím beránkem. Máme tady kartu číslo 24 z mystického šamanského orákula a k ní teda kartičku od Louise Hay, na které je napsáno na té straně, kterou vy teda vidíte, a je napsáno, dnes je nový den. Dnes je nový den, budu mít mnoho nových skvělých zážitků. Jsem milována, jsem v bezpečí a tak tomu je. A na té druhé straně, na té straně, kterou vy nevidíte, je napsáno, věřím, že běh života se o mě postará. Možná je to nějaká afirmace, kterou byste si mohli opakovat během té vaší cesty a za zlepšením vašich vztahů. Zkuste si to říkat, zkuste si říkat, že jste milována. A když si tady tohle budete opakovat a možná třeba před zrcadlem, a tak nakonec začnete opravdu cítit, ale do můrku kostí, že je to tak, že milovaná jste. A třeba to nabádá taky i k tomu, tak trošku začít milovat více sám sebe nebo sama sebe. Tak, když milujeme sami sebe, tak potom začínáme cítit větší lásku i od těch ostatních. Když sám sebe nemiluju, nevážím si sama sebe, tak jak to potom můžu chtít od těch druhých lidí? Třeba je na čase zapracovat i na tom, na té sebelásce, tak trošku. Uvidíme. Podíváme se na tu 24. Já tady pro vás mám kartu srdce oblohy. A co by nám mohla teda říkat? Ta karta je taková jako tmavší a ona nepůsobí negativně. A ona, je tam ten měsíc, takže možná nám říká, abychom v sobě probudili tu naši intuici. A teď já bych opravdu řekla, že tady půjde o probuzení a naslouchání té naší intuici, protože máme tam teda jen, nejenom ten srpeček toho měsíce, ale mně to přijde, že na čele té ženy, oni jsou to asi nějaké planety, ale má to na tom čele, tak možná ta karta říká, že je na čase, anebo že už se vám začíná probouzet třetí oko. A takové to jako intuitivní oko, oko, kterým se dívá spíš ta vaše duše, a ne vaše, ne váš zrak, vaše oči, ale zrak té vaší duše. A třeba vám tahle karta chce říct, že je potřeba tu intuici a to intuitivní vedení zase v sobě probudit. A máme tady, ta karta je taková tmavá, takže ve vašem životě asi je něco neúplně vyjasněného. A teď je, tady, je tu i taková trošku jako mlha, ona je trošku i rozmazaná, ta karta rozmažená, takže je tu něco možná v té mlze. A teď je potřeba, jestli nedokážeme tu mlhu teda prohlédnout těma našima očima, tak je potřeba teda rozsvítit si mlhovky a možná v podobě toho intuitivního oka, toho třetího oka, proto, abychom teda dokázali se podívat na tu podstatu toho našeho problému, na tu podstatu. A když se teda ptáme na to, jak zlepšit ty svoje vztahy, tak já bych řekla, že je třeba následovat opravdu to svoje intuitivní vedení. Ona ta intuice vás navede.
Navede si vás tam, kam bude potřeba. A teď jako svítí tady hvězdy a pro mě hvězdy jsou vždy symbolem nějaké naděje. A jich tady spousta. Takže pro vás tady ta naděje na zlepšení těch vašich vztahů jako určitě je. I když ta žena teda má takový, dejme tomu, smutný a melancholický pohled a možná, že jste teď aktuálně smutní a třeba aktuálně teda řešíte nějaký rozchod anebo ještě stále si vzpamatováváte z rozchodu, z rozvodu a tak se třeba cítíte smutná. Ale tím, že ta žena, možná ten obličej té ženy, jak kdyby svítil z vesmíru, tak možná vás tady tahle karta chce taky ubezpečit o tom, že ten vesmír vás prostě nenechá ve štychu. A že jestli tam pošlete někde tu žádost o tu pomoc, o to, aby vám poslal teda sílu, abyste mohla teda vstát a zase zpátky na nohy, a tak, že vás nenechá ve štychu a že vám pomůže. Že ta ochrana tam nad vámi je, ačkoliv vám to teď aktuálně třeba tak nepřipadá, ale ta ochrana toho vesmíru je nad vámi. Pojďme se podívat na tu doprovodnou knihu. Já jsem teda zvědavá, co se tu dozvíme. Já ještě připomenu, že vysvětlivky ke každé té kartě jsou rozdělené do třech odrážek. První je esence, tedy takový základ té karty, potom je pozvání, tedy to, co dostáváme od vesmíru, a pak je medicína, tedy to, co je potřeba vyléčit, na čem je potřeba ještě zapracovat, abychom teda dosáhli toho, po čem toužíme, na co se ptáme. Tak, 24. Srdce oblohy. Srdce oblohy je silou lásky, která umožnila veškeré stvoření. Tatáž síla je přítomná, když vytváříš původní dílo, když bez tvaré hmotě dáváš formu, nebo když vyjadřuješ své nápady a svá vnuknutí. Tato prvotní síla nezná dobro ani zlo. Je na nás vytvořit si jasný záměr, který povede k uskutečnění. Srdce oblohy nám pomáhá přivolat krásu z neviditelného světa a zrodit ji do světa hmoty. Teď pozvání, tedy to, co dostáváme od vesmíru. Srdce oblohy ti přináší posvátnou připomínku. Jsi nástrojem pro původní energii stvoření. Staň se malířským štětcem, plátnem nebo umělcem. Srdce oblohy tě povede. Stanov si svůj záměr eticky a jasně a dovol vesmíru, aby se postaral o detaily. A teď ještě medicína, tedy to, co je potřeba vyléčit. Možná se cítíš zodpovědný za všechny a všechno. Možná si myslíš, že všechno musíš zvládnout sám. To tě vede do černé díry, ve které ztrácíš důvěru v přirozený řád kosmu. Shoď ze sebe svůj nadutý smysl pro povinnost a věz, že do tohoto falešného vězení ses zavřel ty sám. V každém okamžiku můžeš otevřít dveře a osvobodit se. Dobrá tedy. Takže je potřeba otevřít tady nějaké dveře, teda nějakého vězení, ve kterém držíme sami sebe. Možná je to vězení našich pochybností, možná je to vězení té naší nesebelásky, malé sebelásky. A otevřete je, ty dveře, a osvoboďte se od toho. Udělejte ze sebe to malířské plátno, tak jak nám to tady radí, ta karta, to je nádherná věc. A dovolte tomu vesmíru, aby se postaral o ten váš život. Začněte víc důvěřovat třeba tomu svému vyššímu vedení nebo té svojí intuici. Říkejte si tomu, jak chcete, tady téhle vyšší síle. Ona tady někde je a je úplně jedno, jaký kdo z nás nazýváme. Jestli nazýváme Bůh nebo vesmír nebo manitu nebo jakkoliv jinak. A důvěřujte té síle. Je to ta nejposvátnější, nejkrásnější síla na světě a je potřeba, možná tady tahle karta vám fakt říká, že
je potřeba přestat tomu našemu štěstí jako bránit. Možná, kdybyste nevěřili, že to štěstí vaše, že to štěstí teda v těch vztazích, že to štěstí v lásce, že to je tady pro vás. Že vy můžete mít štěstí v lásce. Začněte tomu víc věřit. Každý si to zaslouží. Všichni si zasloužíme být šťastní. Všichni si zasloužíme být milovaní. A když to zkombinujeme s tou kartou od Louise Hay, tak připomeňme si to ještě jednou. Jsem milována, jsem v bezpečí a tak tomu je. Zkuste si to říkat každý den před zrcadlem a tomu tak opravdu začne být. Tak jo, přeju vám hodně štěstí, dvojky. A teď půjdeme teda na hromádku číslo 3. Na tu hromádku, u které je teda ten kravský zvoneček. A tady na té hromádce máme teda kartu číslo 25 z mystického šamanského orákula. Na dvojici jsme měli 24, teď máme 25, to je pěkné, tak jako tak hezky postupujeme. A na té kartě je tedy Svatá hora, nebo ta karta se jmenuje Svatá hora. A k ní tady máme teda kartičku s afirmací od Louise Hay a na té straně, kterou vy vidíte na té fotografii, je napsáno: Vždy mám sílu k dispozici. Vždy mám k dispozici sílu, která mi pomůže poradit si s každou výzvou a krizí v mém životě a překonat je. A na té straně, kterou nevidíte, na té druhé je napsáno: Každý problém má řešení. Dobře. Já si myslím, že tady tohle nám ale úplně krásně může korespondovat s kartou číslo 25 z mystického šamanského orákula, protože tady vidíme teda nějakou horu. Vy co znáte významy karet Lenormand, tak když je tam hora, tak to znamená vždycky nějakou překážku. Takže já si myslím, že tady je potřeba teda překonat nějakou horu, možná překonat ještě nějakou překážku v tom našem životě na cestě k zlepšení vašich vztahů. Ale každá překážka je, nebo každá překážka, většinou ty překážky v tom našem životě nám přináší nějaké posílení. Jo? Většinou ty negativní věci jsou vlastně, když se to vezme kolem a kolem, pro ten náš život pozitivní, protože na těch negativních věcech dokážeme nejlíp a nejrychleji vyrůst. Ono to možná trošku bolí, my se možná při tom zapotíme, teda při překonávání té hory tady na té kartě, ale ono to asi jako bude vést k nějakému, dejme tomu, vyššímu cíli. Ono to bude vést k tomu našemu možná vyššímu sebe, většímu sebepoznání, anebo k tomu návratu sami k sobě, anebo k tomu seberozvoji. A takže jestli vy se teda vydáte na tu cestu za překonáním té hory, která teda na první pohled na té kartě vypadá docela hrozivě, ale vy to dáte. A teď tady neexistuje žádná jiná cesta, neexistuje tady žádná jako zkratka, musíte prostě přejít ten kopec, nějak to přešplhat, vzít ty lana, ty mačky a jako přešplhat to. Ale když to zvládnete, když tam vylezete na ten kopec, tak budete ze sebe mít ohromně krásný pocit. A navíc teda, já nevím, jestli to vidíte úplně na té fotografii, ale tam na té kartě teda sedí někdo úplně na vrcholku té hory, kdo medituje a teď za ním teda září ten sluneční kotouč. Takže vy, jestli opravdu zdoláte tady tuhle překážku a teď to můžou být vaše nějaké vnitřní bloky, jo? Nějaké překážky třeba ve vás, které vám brání v těch naplněných vztazích, ať už se bavíme o jakékoliv vztahy. Tady tyhle překážky, podle mě ta karta vás vybízí k tomu, že tyhle překážky je potřeba jako překonat. Jinak se nepohnete dál, jinak tam zůstanete někde jako trčet v tom údolí u té hory a nikdy možná nedohlédnete teda na to, co je za tou horou. Třeba za tou horou čeká nádherná nějaká kouzelná krajina, prostě plná kouzelných bytostí a kouzelných zvířat třeba. A nebo teda, jestli nejste na tu přírodu a na ty kouzla, tak třeba tam čeká prostě nádherné město, ve kterém teda vy budete moci užívat nějaké ve víru toho velkoměsta asi spoustou přátel. Můžete teda se ptát teďka na zlepšení toho
těch přátelských vztahů, tak možná za tou horou fakt tam čeká teda jako nějaký ten váš přítel, někdo, kdo by mohl být, dejme tomu, tou vaší spřízněnou duší, a ať už se teda jedná o lásku, o partnera, anebo o spřízněnou duši v podobě kamaráda nebo kamarádky. Jo? Ty spřízněné duše, to samozřejmě nemusí být jenom náš partner, jenom náš milenec nebo milenka, a to můžou být i přátelé jako stejného pohlaví. A ačkoliv, no teď jsem se do toho tak trošku zamotala, protože tady teda můžou samozřejmě poslouchat a lidé, kteří teda hledají toho partnera, toho stejného pohlaví, takže neaplikujte si to, prosím vás, na co chcete, já už se nebudu do toho víc zamotávat. A já spíš se půjdu podívat na to, co nám říká doprovodná kniha tady k téhle kartě. A jsem zvědavá teda, co tam máme, co tam budeme mít za poselství. Takže 25. Svatá hora. A teď ještě ta hora je svatá, jo, takže to je výzva, překonávat svatou horu. To je výzva všech výzev. A běžte do toho. Tak já ještě teda připomenu, že vysvětlivky ke každé té kartě jsou rozdělené na odrážku esence, na část pozvání a na část medicína. V esenci se dozvíte základ karty, pozvání je to, co nám nabízí vesmír, a medicína je to, co je potřeba vyléčit. Takže esence. Domorodí lidé po celé zemi viděli v horách místa velké síly, kde se člověk setkává s duchem, nebo kde přebývají bohové a bohyně. Ve starobylém Řecku byla hora Olymp domovem 12 hlavních bohů a bohyní. V Tibetu obcházejí poutníci horu Kailas, aby jim přinesla prosperitu. V Peru stoupají poutníci na ledem zalitou holu Ausangate, aby získali hvězdné světlo a přinesli ho na zem. Pozvání, tedy to, co nám nabízí tedy vesmír. Svatá hora tě zve k tomu, abys vyšel na posvátnou poutní cestu a objevil svou vizi a širší rozhled. Nejdříve musíš přijmout stávající situaci jako příležitost ke získání hlubšího pochopení. Najdi si posvátný oltář, kde se modlili a nacházeli moudrost ti, co přišli před tebou. Tam nabídni svoji obětinu. Slib si, že budeš žít s odvahou, láskou a soucitem, dokud jasně nespatříš dokonalost všeho. A medicína, tedy to, na čem je potřeba zapracovat. Když se ukáže svatá hora, je na čase být aktivní. Nedovol svým pochybám, aby tě zastrašili a drželi v zajetí. Teď nastal čas překonat problémy a připomenout si, že z vrcholu hory nejsou vidět žádné překážky, jen krása a ničím nezastíněný pohled na celou zemi. Abys mohl vylézt na svatou horu, není třeba jít koupit ty správné pohorky nebo vybavení na stanování. Veškerou výzbroj, kterou potřebuješ, už máš. Překonej všechnu letargii, pohodlnost a lenost, neboť to jsou ty skutečné překážky. Výborně. Ti z vás, kteří jste si vybrali třetí hromádku karet, já vám přeju nádherný výhled z té hory a přeju vám šťastnou cestu a hodně sil na překonávání těch překážek. A já si myslím, že vy to dáte, že vy si ty vaše vztahy zlepšíte a že tam, až se teda budete dívat z vrcholku té obrovské hory, takže tam uvidíte, že ti lidé, kteří k vám přicházejí, už teda k vám přichází se srdcem na dlaní a s tím, že vás budou milovat. Vy tu sílu tady v sobě máte. Tu sílu dává i ta karta od Louise Hay. Vždy mám k dispozici sílu. A každý problém má řešení. I tenhle pro váš problém má řešení. Určitě, určitě ano. Jenom je potřeba teda odhodit tu lenost a začít teda na sobě makat. A vím, že to tady opakuju pořád, vím, že už i tady v tomhle videu to opakuju po několikáté, ale tak to prostě je. Když chceme ve svém životě něco změnit, tak musíme začít od sebe.
Tady jako žádný jiný začátek neexistuje, než začít teda tou prací na sobě a potom se teda začne proměňovat ten náš život a ty okolnosti kolem nás. Dobře, tak vykročte teda pravou nohou na té cestě a vám všem, teda ať už jste si vybrali tu hromádku číslo 1, nebo číslo 2, nebo číslo 3, tak všem vám přeju teda hodně štěstí. Ať se vám ty vztahy teda podaří napravit, ať už jste se ptali na jakékoliv vztahy. A já vám ještě řeknu teda něco o těch předmětech, které jsou u těch jednotlivých balíčků. Já jsem vám to nechtěla říkat na začátku, abych teda třeba neovlivnila nějak vaši volbu. A u té jedničky je kamínek, na kterém je teda ručně namalovaný andílek. A ten kamínek jsem dostala od své kamarádky, protože ví, jak to mám s těma andílkama. A že na ně věřím a že všude prostě hledám ty peříčka, že když se byste se podívali do mojí kabelky, tak je fakt plná peříček. A takže říkala, že když začala malovat ten kamínek pro mě, on je to takový obyčejný kamínek, který našla teda na zahrádce, ale pro mě má neskutečnou hodnotu. A tak říkala, že když začala teda přemýšlet o tom, co na ten kamínek namaluje, tak že tam nebyla žádná jiná volba, než namalovat mi to andílka, takže to mě moc potěšila, fakt mi udělala obrovskou radost. A pak u té dvojky, to vypadá jako nějaký rituální předmět teda z doby bronzové nebo z doby kamenné, tady, který se našel někde teda z nějakých vykopávek ze Staré Moravy, ale věřte tomu, že to je tedy beránek, že původní záměr bylo udělat mamince beránka. A já tady toho keramického beránka mám od svého staršího syna a mám ho už teda hodně dlouho. Už mi žádné takovéhle beránky nedělá. A to je něco, to je prostě věc, kterou já nikdy jako nevyhodím. A i když třeba někdy dělám nějaké čistky, když dělám nějaké jarní úklidy, anebo třeba prostě někdy mě to chytne a fakt jako vyhazuju staré věci, tak tady tohle prostě nepůjde z domu nikdy. To já nevyhodím nikdy a to tím mým životem prostě půjde pořád dál, protože to je tak neskutečná věc, že to by nešlo. Takže ten pro mě má taky už jako obrovskou cenu tady tenhle beránek. A pak tu mám tedy ten zvoneček. Zvoneček. Takhle zvoní. A on nevypadá moc esteticky. On je teda dělaný kovářem. A my jsme se dívali přímo na jeho výrobu. A to ten tady tenhle zvoneček jsme dostali já a můj synek nejmladší od tatínka, od partnera teda. A tady tenhle zvoneček, on nám od té doby teda každý rok zvoní u nás Ježíškovi. Takhle. Takže další téměř až jako rituální předmět v naší rodině. Tak, to je jenom tak jako pro doplnění. A mějte se krásně, já popřeju teda vám všem nádherný den, mějte se pěkně, mějte se rádi a popřeju vám hodně štěstí na té vaší cestě za posílením a zlepšením těch vašich vztahů. Tak jo, někdy zase příště. Ahoj.